letti in astore, začali se hýbat, mluvili pomalu, asi abych rozuměl. Bylo mi těžko, máchnutím ruky, smetl je ze stolu, rozdupal bez papučí, to bylo ze strachu. Nechtěl jsem poznávat, nebylo k čemu, co chtěl jsem znal, co chutnalo jedlo, pivo a rum, klobása a jídlo, šperáty z dětství, hlavně už nikdy.